Strana 26, cvičení 5, část, která je věnovaná sčítání. Tak, a vy to můžete počítat klidně, pamětně, ale už dlouho jsme si nepřipomněli písemné sčítání, jak si to napíší pod sebe. 3027 plus, to se u sčítání nepíše, 306, tak teďka bych to stovky, desítky, jednotky musím si vzít pravítko, když to chci opravdu počítat. Tak a teďka sčítání ze spoda nahoru říkám plus. Začínám od jednotek 6 plus 7 rovná se 13, trojku zapíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 0, 1 plus 3, 3. 3 plus 0 taky není problém, 0 plus 3 taky není problém. Tak ono to písemně jde docela rychle. Zkuste další příklady, 1, 2 nebo všechny 3. Jestli to uděláte písemně nebo dokonce pamětně, je na vás, ale hlavně, abychom měli nějaké výsledky, které si po přerušení videa zkontrolujeme. Jdeme na kontrolu. Tak řešení 3333 a byste si mohli vybrat buď příklad 3068 plus 338 rovná se 3406 nebo 4238 plus 347 rovná se 4585 nebo 4775 plus 629 rovná se 5404. Já si myslím, že nyní v pátém ročníku už byste s tímto problémy mít neměli.